Vítejte na vzrušující motoristické platformě. Aby vaše auto zářilo plným leskem, a proto vám představujeme nabídku, která jej učiní středem pozornosti. Sníte o ideálním místě pro propagaci svého automobilu? Máme pro vás nabídku, která zajistí vašemu vozidlu zasloužené ocenění. Pro umístění inzerátu ve správné kategorii stačí přidat video prezentující detaily vašeho auta. Na našem motoristickém webu klademe důraz na komplexnost a přesnost. Vyzýváme vás, abyste využívali prezentovaný materiál jako zdroje inspirace a sdíleli jedinečné nápady na videa a fotografie na naší platformě. Aby každý inzerát nejen předával informace, ale také inspirativně prezentoval vaše auto. Očekáváme alespoň tyto detaily: interiér vozidla, kapota, motor, boky auta, střecha a zadní část auta. Každý z těchto prvků by měl předávat úplný obraz vašeho auta. Zveme vás k vytvoření vhodných fotografií a jejich odeslání k zveřejnění inzerátu. Připravte se na vytvoření perfektní prezentace vašeho vozidla. Pamatujte, že si vyhrazujeme právo odstranit nevhodné inzeráty, ale nemějte strach, jsme tady, abychom vás podpořili. Prosíme o zveřejnění krátkého videa představujícího vaše auto a poskytnutí podrobných fotografií v souladu s výukovým materiálem. Děkujeme za vaši angažovanost. S netrpělivostí očekáváme vaše video a fotografie, abychom mohli ještě lépe poznat a obdivovat představované auto. V případě dotazů nebo potřeby dalších informací se s námi prosím obraťte. Společně vytvoříme nezapomenutelný motoristický zážitek pro naši komunitu.